Vláda schválila novelu zákona o spotřebitelském úvěru. Nově by zájemci, kteří půjčku na bydlení v době fixace chtějí splatit dříve, mohli hradit až 2% z té zbývající částky. To může místo dnešních maximálně několika málo tisícovek nově znamenat i desítky tisíc korun. Před 2 lety si vzal Vladimír Střítezký hypotéku na 7 milionů. Úrok 1,89% má zafixovaný ještě na 5 let. O předčasném splacení úvěru neuvažuje. V horizontu 4-5 let jsem o tom uvažoval. Nicméně, když se jako změní ty podmínky a byl by tam poplatek nebo pokuta 2%, to by u mě dělalo nějakých 120 tisíc. Tak tam už bych si to hodně rozmyslel. Pokud teď lidé chtějí hypotéku splatit dříve, zaplatí často jen administrativní poplatek. Ten je ze zákona maximálně 1000 korun. Některé banky si ale účtují i jiné sankce. Vláda počítá s tím, že by si banky kromě poplatků nově mohly účtovat i část úroku. Jednat by se mělo o rozdíl mezi úrokem, který má dlužník sjednaný do konce fixace, a mezi takzvaným úrokem referenčním. Tedy průměrem aktuálních sazeb na trhu. Měsíčně ho má zveřejňovat Česká národní banka. Klient by ale neměl zaplatit víc než 2% ze zbývající nesplacené částky úvěru. Ta pravidla jsou celkem nevyjasněná, takže klient ani banka, když dojde k předčasnému splacení hypotéky, tak nevědí, kolik je tento krok bude stát. My vítáme to, že se to vyjasní. Ta novela, jak je postavená teď, tak vlastně limituje tu maximální úhradu účelně vynaložených nákladů na 2%, a to pro některé klienty může být hodně, pro některé málo. Teď lidé každoročně mohou zdarma splatit až 25% úvěru. Bezplatně to jde, i pokud se ocitnou ve složité životní situaci nebo v období končící fixace úrokové sazby. Nově to bude zdarma možné i při prodeji nemovitosti zatížené hypotékou a v případě rozvodu. A i proto ministr financí návrh hájí. Já myslím, že je to vyvážené, protože pokud bychom to nechali vlastně bez jakéhokoliv poplatku, tak by to vedlo k tomu, že se zvýší úroková míra pro všechny. Výhrady k návrhu má sněmovní opozice i někteří vládní poslanci z hnutí STAN. Myslím si, že to opatření se do dnešní doby moc nehodí. Uvidíme. Chci konzultovat věc s finančním arbitrem. Vy teďka do této doby, to znamená minimální zájem o hypotéky, vysoké sazby, rekordní zisky bank, a vy do toho teďka dáte najednou vlastně úplně nový moment a nějaký nový poplatek. Nová pravidla pro předčasné splacení hypoték by mohli poslanci tady ve sněmovně začít projednávat už příští týden. Změny mají platit od 1. ledna roku 2024. Tereza Glajchová a Petr Vašek, Česká televize. Úroda ovoce.